Vítame na náš srbský svežen ho na javišu ve Puškinovom parku. Srbský svežen odmijo se letosa južok pitemu razvoju, a to zase je v rámiku hošebuskego mišćenskego sveženja. My ugetujeme jen v dobrej tradiciji s rozkosom Barlin Braniborska, ktorá stojí nam ako medijove partner v tom leže zase podpirujúce přívodce. Svejin učebne vítam na našem serbskim Kretinju. Herzlich willkommen zu unserem fünften sorbisch-ländischen Fest, ein Höhepunkt unseres Stadtfestes. Es war mal eine Idee aus der 850-Jahr-Feier der Stadt, die wir gemeinsam begehen in diesem Jahr, das 100-jährige Jubiläumsjahr der Domowina, mit vielen, vielen Höhepunkten in diesem Jahr in Hoyerswerda und in Belau, in Dissenchen, werden wir gemeinsam feiern. Und ich freue mich heute auf ein buntes Programm, ein bunter Liederreigen. Es wird Folklore, es wird Rock geboten werden als sorbische Instrumente, jüngere Talente, ältere Talente. Es wird wieder ein schönes Programm werden. A kulturne kupki se obdjelje, to su naše tovaristva. A ve to što mleži se ve, stoje to šikno pod motom 100 let domovina. Naša narodna organizacija ima veliki jubileum, to je se tega gronivo pri odporjenju. A to je osebne, ne, abo to je osebne redne, až naše tovaristva gotuju sobu, a tak takie Serbe są przyszli, aby z nami ugromadzili byli przy takim rednym wietrze. Stamm und Natter kommen, diese Bauern, der Stamm und Natter kommen.
Der Papoiz na Rio nie pojžomy, der Papoiz ke žuča golcu bil. Den Film muss ich holen, das ist. Ich hab schon den jetzt auf. Boże pyszne zelene, pola włóki burzyskie, żośmy paci witaju, z lubym słowom do domu. Tancu moje wiasela, tam my żegno, tam zuzulia. Tancu moje wiasela, tam my żegno, tam Żożyc wolny na tomie, lubo siedu do górze, doj zyklina ciemnicka, posłożana wodzynca. Tamcu moje wiasela, tam tam ciągle myśliska. Tamcu moje wiasela, tam tam ciągle Starej krbinkare, a ja
Permislisko tomu svěžení. Tu jano tomu vina prezentná. My máme ho terénne kortky. A net se polovali k tomu. Jsme také vábili za dorost. A pen máme hřština. Zavěšče přepřasenia. Naša biblioteka je už uži prezentná. A tam co? Tam vidíš slezy? Pivo, sarske pivo. Naš nové sarske pivo. Na to, co mi také pokazáš. To je ten film Stolje domovine, a pen máme také sobou jeden vabinský film za jajnské rytování v Kozlem. To je žinca zase aktuálne, za to také vabíme. Jo domovina nie to kuže leto na tom svěženiu prezentná, abo jo to nie to přigožby toho vesobného jubileja? Dla toho vesobného jubileuma, to cuníme taký veliký stán, sme extra zatvorili ho. Eins, wenn du so bist, das To je tak, jak ne, já nevím. Možná to takhle nie samo vyjevaš. Nicht nerejujem. Ne, myš, já je možná zabíš. No, myslíte si, budu te měščanárie přes taký svěžeň ve toho serského pičku věcej zgoníš? No jo, zgoníš budu, ale tega nejsou žetně znáte serské byli u měšči. No ale možno byš, až to jo nějak pičku lepěj. To jo, no jo, toga jo nějak tak, až ta politika je pičku nakša. Věří telta v našem času, jo, přeji, tady já jsem druhý, no to se Stěpina, je to, do města se přišel s tebe Ordo Luš, druhé klasy stajony. Thank you.
Wir sind auf der Puschkin-Promenade. Wir haben uns auf Belgien gepackt, reden. Wir sind auf Belgien, Spottobauer. Das ist mir ein Stück noch wie hier. Sind die Missionarien in Serbien ein bisschen zugänglich? Ja, aber ich glaube, das ist der Schinzer Belgien, Seibne, das Algeria, so wie die Naske, so dort und da, weshalb die Kultur. Vielen Dank und ich würde sagen, Sie klatschen einfach nochmal kräftig in die Hände, denn 4 Stunden sorbisch-wendisches Programm, das gibt's nur hier in Cottbus. Und nochmal einen Sonderapplaus für unseren Gerald, der hier den ganzen Nachmittag durchs Programm geführt hat, auch noch gesungen hat. Der Multitasking-Man, der Sorben und Wenden.